Iveta Blanarovičová není jen herečkou a zpěvačkou. Možná nevíte, že založila občanské sdružení La Sofia, začala pomáhat opuštěným dětem a její pomoc konečně začíná nést ovoce. Občanské sdružení La Sofia založila Iveta Blanarovičová před 10 lety. Hudební vzdělání, to je to, co dětem pomáhá rozvíjet. Charitativní projekty, kterým se věnuje La Sofia, jsou věnované hudebně talentovaným dětem z dětských domů a sociálně znevýhodněných rodin. My je podporujeme ve vzdělání, samozřejmě se účastní festivalu, hudebních festivalů, koncertů. Tentokrát přišla Iveta s charitativní akcí 7 košil pro La Sofii. 7 košil pro La Sofii. Kolik košil máte vy? Já mám 5 košil, jedna z těch je tato. Z každé prodané košile jde 20 korun na La Sofia. Možná se vám to nezdá moc, podle Ivety se ale každá koruna hodí. Talentovaných dětí, kterým pomáhá, je celá řada. Spousta z nich na začátku neuměla ani noty. Máme úspěšnost, protože 3 děti už nám studují na konzervatořích a na základních uměleckých školách a my jsme se vší pokorou strašně rádi, že třeba maličko jim udáme směr, protože talent není všechno. Je to ale právě talent, co děti posouvá v životě dál. V říjnu ho předvedou v plné parádě na Mezinárodním hudebním festivalu La Sofia a Zavírák. Uzavřou tak festivalovou sezónu. Celý výtěžek z koncertu pak bude občanskému sdružení věnován. Tereza Jemelíková, Televize Prima.